já jsem Aki a vítejte se dalšího Roblox tady se mnou. Čus. Dneska tady máme simulátor, sakra, pickaxe mining simulátor. Je to něco, já nevím proč, ale poslední dobou mě strašně baví jako simulátory. Je to něco podobného, jako jsme teďka měli třeba u Wendy ty nukleární, nebo něco podobného. Tak tady máme pickaxe, který chodí za náma, jo, tak ho máte vzadu. A ničíte tady teda teďka momentálně nějaký kameny s krystalama. A to je cool, jak to prostě chodí za váma. Ani nevím, kolik jich můžeš mít equiplay. Řekla bych, že na začátek většinou jsou 3. Ano, je to tak. Můžete mít 3. Nevím, kolik stojí, ale jdeme se rovnou na to vrhnout. Jednoduše chci říct, ty z toho, co vymajnuješ, tak dostaneš nějaký. Já jsem třeba teďko už mám hromadu teďko v inventáři, což je docela cool. A jo, já jsem dostala 40 a 2 desítky, nebo 1 desítku, 1 desítku jsem měla, že od základu. No, podle toho, kolik, jaký mají čísla, tak samozřejmě tolik ničíte, což je jako cool. Pravo máte napsáno, kolik máte krystalů a kolik očividně máte asi otevřených vajíček. Rovnou se prokopeme k těm z vajíčkům, protože bych chtěla vědět, jaký tam jsou pikexy, nebo respektive kolik stojí. Takže chápu. Se k tomu prokopeme. Chtěla bys být hlavně lepší, jak já, že? Zatím vždycky, když hraju nějaký simulator, tak jsem lepší než Venda. Ne, že bych se chtěla chlubit, ale jsem lepší než Venda. Promiň. Otevřeme vajíčko. Máme tady naštvanýho jak medvěda. Jet machine tady můžete. Okej. Jo, teďka mi to ukazuje i samozřejmě jasný všechny enchant, upgradey, okej. Otevřem si ještě nějaký vajíčko. Nevím, kolik stojí, protože jak jsem přišla. Ježiš, to je sladký. Jak jsem přišla, tak to tam nebylo napsané. Já 5 kilo, okej, tak ještě jedno vejce můžu otevřít. A já máme zase říkám, jestli furt říkám, kde máš vajíčka, jo, jsem si je furt nemohl jako to. Není to většinou to je tady na začátku a teďka výjimečně to je teda vlevo. Očividně tady i grup, jasný, máte tady i teda česky, který musíte být teda v grupce. Já si equipnu teda všechny pety, což mám všechny tyhle ty 3. Náhodou ten medvěd, takový ten naštvaný medvěd vypadal fakt dobře. Jasný, máte tady i ten. Jo, už mám i 20. Co je fajn, co si mi líbí, že obecně do těch simulátorů přidali to, že si můžete automaticky dát ty nejlepší pickaxy, pety, cokoliv, že se s tím nemusíte srát sami, když to tak řeknu blbě. To je pravda, no, to by bylo hrozný. Mám rare zajíčka. Cool, závist. Sbíráme tady i zajímavý diamanty vlastně, že teďka jsou fialový, většinou jsou modrý, teďka je máme tady fialový. A za kolik máme to druhý vejce, to kraví vejce? Epic. Za 8 000, to je dost a Venda mě celkem jako začíná štvát, ne že ne? Můžu já za to, že dostávám dobrý věci? Nemůžeš, to je pravda. To je no, vidíš. Pravda. S tím naprosto souhlasím. A já si vezmu, mám tady i lepší zase ty pickaxy a máme tady i questy, nebo ne questy, jako achievementy, budem tomu tak říkat, že můžete dostávat, což je taky cool, to, co se jako vyplatí. A řekla bych, že ty zbylý pickaxy, který vy nechcete, tak můžete dát pryč, jakože zničit je, nebo prostě tak. Hele, nevím, zatím na to koukám. A nejde jí o tom nic, že by jako si to mohla nějak dávat dohromady. Nemůžeš to dávat dohromady, očividně, ale můžeš dávat multi-delete. Jo, jasně. Což je jako zase dobrý. Vymazat zase všechno, viď? Jo, přesně tak. A jinak, další ta zóna je za 65 000, což je dost, takže tam určitě se vrhnout nebudem. Jakože nebudu úplně hlavou, jo, rašuju to určitě. Oh, mám 100 krumpáč. Ty krása, já jsem teďko taky něco dostal novýho. Ty máš 100? Já jsem radši sticha, jo? Dobrý. No a kolikátka máš? 750. A co? To si děláš srandu. A jinak mám potom samý epický krumpáček, který jsi mají za 175. Jo, já jsem dostala teďka prasátko. Máš celkem 6 na ty pickaxy. Nevím, my se prostě s Venou vždycky strašně roztanem. Prostě předáníme jednoduše. No, jak moc? No, hodně, no, teda, no. Jinak, chtěla bych se možná podívat, co tady mám ještě teda na tom spawnu. Hele, že ty enchanty a tak podle mě budeme mít až dál. Jako jsou, co jsem tak koukal, je tam nějaký valentínský vajíčko, takže jestli si chceš zkusit valentínský vajíčko, který je limitovaný tečko, tak jedno je za 20 000, tak já ho rovnou otevřu. Okej, na to nemám. Je! Za epic rovnou na začátek! A počkej, tam jsou 3 epiky, teda 2 epiky a 1 legendár, dobře, tak... To chápu tím pádem, že dostáváš furt. A tam nejsou, jenom epiky tam jsou. Jenom 2 epiky a pak je tam legendárka, no, takže... A tak to je dobrý. Jsem se radoval zbytečně, no, nevadí. Ale
Hele, buď rád, jo. Já samozřejmě bych chtěla taky získat, což jako asi pravděpodobně nezískám. Počkej, kde jsi? Koukej na ty dva balonky. Ježiš, to je, kde jsi měl tolik peněz. No, já mám, já jsem měl asi 100 000 už. Co? Dobře, jak já si taky otevřu teda jednoho. To jsou ty peti, že jo, jak jsem měl legendární. No aha, dobrý, Maky, díky těm petům valentýnským mám teďko po jednom vykopání 500 milionů. Prosím. Takže já jdu dál. Ty si děláš srandu, ne? Ne, já jsem dál a jdu dál rovnou, jo, prosím tě, jo. Co? Tak tohle nehraju, jo. Mám oblíbený celkem tým. Ale... Dobře, tak já jsem dostala 200 milionů. Ale bylo to nejsi tak hrozný, dostaneš se tak maxima do další tý, do tý jakoby pouště. Ty máš jako tady další lokace nějaká, nevím, něco s modrýma krystalama a hned ta další je s nějakýma oranžovejma. No nicméně, ale tam už potřebuješ daleko lepší věci, protože stejně tomu se musíš prokopat v té další lokaci, no. A jasný. Do další lokace už potřebuješ 4 biliony, takže to nemám ani já, jo, takže... O, tak to je fakt hodně. Já jsem si teda ekvipla rovnou všechny 3 balonky, protože jsou fakt jako roztomilý, jo. Ty jo, koukíte, jak na vás koukají, jo, strašně moc hezky. A já půjdu teda taky dál, to si rovnou taky pořídím, jenom tady teda vykopu jeden krystal. Dokonce tady nějaký lucky něco, tady. Doufám, že to stihnu. Lucky block, jo, dobrý, já už to taky posílám, ty krumpáče, rychle. Dobrý. Rychle tam taky něco přidávám, sice tam je toho hodně, ale to mi vůbec jako nevadí. Získala jsem teďka, jasný, když hrajete, tak dostanete 50 gemů, cool. Získala jsem tady další gemy, což je taky cool, nevím co jsem, tady jsem získala lepší pickaxe. 175, což vůbec není špatný a já mám skoro milion. Tak to máš taky, že můžeš jít do další lokace, že jo? Přesně, teďka taky otevřu další, tím pádem tady máme další vajíčka. Takže teoreticky bychom měli mít na vajíčka. Sice jo, teďka pixy mi teda jako nic nebudou skoro kopat. To vůbec nevadí, ale jdeme kouknout na to, kolik stojí tyhle vajíčka. A zároveň se půjdeme podívat tamhle, co tady máme dál. Kolik to stojí? 6 milionů, což na to mám úplně bez problému. A 150 milionů, tak to radši koupím za těch 150 a uvidíme, kolik bude dávat rare white kočku. Koukneme se, je krát 75, ok, kupuju tyhle vajíce. Hele, ty můžeš dokonce si udělat i jako nějakýho gianta z těch krumpáčů, tady máš takový stroj, takže já to schválně vyzkouším, protože mám docela dost těch krumpáčů, podaří se to, mám to, giant success a equip best, když teďko dám, tak stejně, ne, je horší, bohužel, když počkej, mě spíš zajímá, jak bude vypadat, když dám equip, Maky, kde seš? Já tady v tom druhém, třetím. Já jsem v druhém. Čuž na to, ne ten můj, no tak tam mám u toho lucky bloku. Jo, vidím. Obří krumpáč. A počkej, ty jak máš, ty to, jak dlouho to budeš koupat tohoto? Moc dlouho ne, ještě mám 5 000 tam. Okej. Okay. Už máš 40 000 a jo, koukám. Ještě má ten můj krumpáč obří. Ne, já si dám equip best, prostě já kašlu na to. Si vezmu ty nejlepší, co můžu. To máš za krumpáče, kde jsi to všlohnul? No, v té minulý lokaci právě. Machine, jo, ty jsi to tady udělal. Jo, právě. A když tak já už teda koukám, že už mám 5 bilionů, takže já můžu říct, tak už i do další lokace. Ty vole. Ale dokonce jsou i player upgrades, koukám v té naší lokaci, co jsme teď. Jo, to jsem taky viděla, že tam jsou. Jo, tady máte taky forest pety. Jinak nejde se tady dělat takový to, jak máte, když máte určitý počet petů, jakože každý jiný, tak jestli nemůžete mít jako třeba 4 pety equipy nebo něco takového. Jdu do další lokace, čau. Jak jako jdu do dalšího? Jsem v nějakým westernu, nevím, co to je. Můžeš mi říct, proč toho dostáváš tolik, když teďka mám lepší pety než ty? Já nevím, ale nechci říkat, ale tohoto je daleko jednodušší. Jsem hrozně moc rád, že je to první simulátor, ve kterém jsem daleko lepší než Maky. Dobrý, já jsem si spletla jiný číslo. Sorry, lidi, oni tam mají 1000 a ne jenom krát 90, já jsem to ká neviděla.
Tak to je moje chyba. Epic Equip Best, ne? No já jsem si říkala, proč, když jsem to dala, takže se mi tam nedali ty moje nový. A já, ty vole, tak co je, tak jsem si je tam dala zpátky. A pak až teďka jsem si všimla, že tam je u těch malunkových ještě. No to nevadí, tak to je moje chyba, přiznávám. Dobrý maky, no. To nese. Už, když už jsme na to trošku přišli teda, jo, tak díky těm balonkům, tak mě to začalo celkem bavit, ale já nemůžu mít rozehraný tři simulátory na úplně stejnou věc. No, protože to je až úplně už s promnutím úchylný. No jo, a no. A já bych to už nestíhala. Jinak teďka mám nejlepší za 22,5. Jeden, no. Dohrát ho a pak hraješ další. Jak dohrát? Třeba u toho, teďka jsme dneska lidi, jo. Jsme zapli po dlouhý době teda ty nukleární, kde máte nukleárky za svou simulátor. New simulátor, no. Tak, ne, že ne, on byl strašně skvělý, ale pak jsme se tam dosekli, tak jsme chvilku počkali, došel tam další nějaký update, tak jsme si říkali, jo, hele, třeba to trošku už zase pozměnili a nemusí to tak dlouho jakoby trvat, protože vám tam strašně dlouho trvalo, než jste něco vykopali a nás to celkem, no, jednoduše štvalo. Protože byste tady u toho usli a vlastně za celý den byste nevydělali tolik, kolik vy potřebujete. Fakt tam ty peníze šly strašně v blbě. A je pravda, chvilku jsme hráli, ale pak jsme si řekli, ne, nestojí to za to. Cool, takže ale... stejně jsme to nehráli, ano. Už na ten můj zmražený pickaxe. Oh, ten vypadá hustě. Ten jsem teďko dostal z toho nejmenšího, tyjo. Mně přijde, že vlastně jsem původně myslel, že u každého toho kryselu můžeš dostat jiný pickaxe, ale i když kopeš jenom ty malý, tak můžeš dostat jakýkoliv pickaxe. No, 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 právě. Takže si vemte, jo, common, rare a uncommon, což po každý jsem kopala ty mrňáky. A už mám nějaký ice. Ice Baby, ten dává teda 45 tisíc. Ten je taky dobrý. Dobrý Ice Baby, počkej. Ice Baby. Já jsem dostal Icicle Crusher totiž předtím. Jo, jenom Ice. A to je nějaký rarovej, no. Tyhle ty úplně ošklivý, to nechceme. Hlavně to na začátku bylo, ježiš, ty jsou krásný, a teďko tyhle ty ošklivý, fuj. No to tak většinou bývá, když začínáte být rozmazlený tady ledovejma pikexama. Jako jo, no. A já si říkám, že, jak to říct, no. Proč tady není nějaký právě toho, že můžete udělat ty goldy nebo co takový, no to bude až dál. Tamhle koukám, že je Rainbow Machine, jo, v dálce za v další lokaci, ale to je všechno. To je celkem škoda. Tamhle jdu ještě. Jo, až tak. Ale jako říkám si, že bych možná spíš šla, nevím proč, ale poslední dobou v některých těch simulátorech jsou strašně dobrý to, když kupujete ty pety, že to je strašně rychlý a nestojí tolik. A říkám si, že bych možná šla investovat ještě do toho valentýnskýho a prostě bych tam je nakoupila. Třeba bych měla štěstí, což je jako malá pravděpodobnost, ale třeba jo, protože mám hodně peněz, ale nevím, co s nima teďka momentálně. Jakože bys to kupovala furt do kolečka, jo? No jasný. Abys měla tu legendárku, já to vím. No, přesně tak. A kdo by jiný nechtěl, že jo? A víte, co ještě nejhorší? Když tyhle ty simulátory, které vás strašně začnou jako pohlcovat, tak vás úplně to záměrně pohltějí. A vy jako vám ani prostě ten čas, který na tom strávíte, tak vám úplně jde jako, že nevíte ani jak, jako. Si říkáte, jo, to hrajeme 10 minut, je v cajku a ona je hodina v háji. Počkej, to už je hodina v háji? Ne, ne, ne. Já už jsem se lekl. Ale nedivil by se, viď? Ne, nedivil. A mám ten, nemám ten tvůj pickaxe, ale získala jsem nějaký Royal Ice pickaxe. Royal Ice? Jo, Royal. To je ten zelený, už ho vidím, no, ten mám jo, jeden, jo. No, ten už nepoužívám. No tak já se zatím tak dobrý nemám jako ty. A dělá to mega hezký zvuk. Teďka to tam možná zrovna uslyšíte, když teda kopou ten shooter, tak to dělá strašně hezký zvuk. Takový cinkání, veď? No, fakt jako, kdyby fakt jako kopali, což je cool. Jako ne, že nevím jak ty, ale podle mě to asi budeš mít mnohem víc, já mám už skoro 4 triliony. Já mám teda teďko 3 triliony 480, ale já se teda snažím vykopat úplně totálně teďko tady tohle ten největší. Ten největší, uvidíme, no. Uvidíme, kolik z toho dostanu, jestli to teda jako vůbec za to stálo nebo ne, protože já už mám teďko 2 miliony, takže minutku už jsem fakt jako totálně jako teďko na konci. No tak, oh, získala vykopne. Jsem teďka lepší pickaxe Epic a ten dává 225 tisíc. Jo, já jsem teď dostal Epic a dává 450. Ty vojko, vážně mi musíš vždycky zkazit mojí náladu. A je to z tohohle největšího právě.
A jako 100 milionů, tyvo. A to jsem nekopala ten největší, jo, když tak pro info. Takže to kopat nebudu. Jako kdo asi chce víc peněz, tak asi si to musíte jako kopat, jo. Asi je to víc efektivnější, ale já radši kopu ty menší, který netrvají tolik a stejně toho docílíte, abyste toho tolik měli. Já teďka momentálně dokopu poslední krystal. Sice nemám na další zónu, což jako vůbec mě netrápí, ale mám momentálně všechny tři pickaxy na 450. To fakt, ty zmetku. Jo, mám 495, i když vlastně kope ten krumpáš, tak sám se jako levlí, očividně. Jo. Protože se mi tam předělává. A já jdu investovat do těch vajíček, tři vajíčka. Ne, nemůžem. Někdy to jde, někdy ne. Ty cena to je jako 34% nějakej. 12 000, dostala jsem i nějakýho psa, což je těch 65%. Tak toho jsem dostala, ten není až tak dobrý. Ten je horší než ten jo, balón. Jo, to má nějakých jenom 12 000, takže zatím ty balónky jsou nejlepší. Což jako na ten legendární máte ani jednu setinu prostě procenta šanci, což jako je fakt ultra málo. Ale věřím tomu, že hodně lidí prostě to tryhardí a chce to získat. Jasně, tady je Giant Machine. A jo, týpek tady má toho halloweenský. Jo, pety, daj se dávat. Daj jo, to kolik potřebuješ? Pět? Jo, pět. Jo, tak jo. Tak si dělám velký srdíčko. Jo, a se jaký udělám? Udělala jsem si velký srdíčko. Koukni na to, jaký mezi nima rozdíl jenom ještě. Jo, kouknu. Nevím, ještě jsem se nekoukala. 50, dostaneš jakoby, vlastně se ti spojí jakoby dva. Z těch pěti se ti udělají dva v podstatě. Jo. Víte co? A to je cool. Dám si Equip Best. Teďka to máme krásně prázdný, mám teda všechny tři velký pety, tak jsem zvědavá, kolik mi budu dávat v té poslední zóně, kterou máme. Poslední krystal, který vykopeme a můžeme jít dál. Tamhle máme Rainbow Machine, což určitě na to se chci podívat. Ta si myslím, že už bude zase o něco lepší. Tyhle vás nechám tady kopat, ať si kopáte. A já se jdu na tohle podívat. Samozřejmě zase buď machine nebo to. A samozřejmě musíš mít zase stejný. A vylepšený. Takže stejně jak musíš nejdřív vylepšit, jak jsme vylepšovali teďka. Takže vlastně to nakupování těch petů vepředu toho valentínského se určitě vyplatí kvůli tomu, že když si to zase vylepšíte, tak zase můžete pak tady dělat Rainbow. Takže to bude asi můj cíl, až to, jestli to budu hrát. Což budu muset, protože valentínský event podle mě nebude až tak dlouhý tady. To ne, no, ale tak jako třeba se za chviličku dostaneš do fáze, že už nepotřebuješ ty valentínský, viď? To je jako taky pravda. To je pravda, i když mohli bychom to vyzkoušet. Koukneme se tady na ten jedno vajíčko, kolik, když si ho koupíme, kolik bude dávat, protože to je asi zásadní. Myslím si, že zatím furt za 4 triliony. Mám na to zase, určitě to nebude furt tak dobrý. Zkla jsem ježiš, ty jsi šel roztomilej. Nebude tak dobrý. 4,80 tisíc. Je to málo oproti tomu, co mám. Mám 50 tisíc, takže vlastně je to 25krát míň, no o hodně míň. Takže tak, já jsem se vám to líbilo, určitě si to zahrajte, budete mít v popisku videa a já budu asi zase závislá na dalším simulátoru. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.